Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 31. dílu z naší série Hunter Story. Tak a my jsme už tady, mám tady opět otevřený bug, protože já vždycky zapnu klávesu a nahrávání, tak jsme tady vždycky otevřeli ten bug, takže já ho dám také hezky pryč. A zapnu teda stopky a myslím si, že bychom se na to mohli teoreticky už o to expedí vrhnout. Jak vidíte, máme 9:30 ráno, takže tohle opravdu nahrávám brzo ráno, jak pro koho, ale mám ještě ráno bojnosti, takže jsem vstával už v 8, ale prostě jsem chtěl pro vás ještě dneska natočit let's play, protože za chvilku jdu ještě natáčet s Hunterovičem let's play, tak doufám, že se na něj pak kouknete, ale tady to video bude asi až po něm, protože chci vám ještě dát, jakože teďko napřed si chci přetočit nějaký videa, abyste jak pojedna tu dovolenou tam něco měli, ale uvidím, nic nemůžu slibovat. Jak to všechno bude, zatím ještě nevím. Podívám se, že teda kašlu, kde mám jakousi dýmu, já se jenom kouknu ještě, jestli mi to tady nahrává. Jo, mělo by, tak dobrý, snad to bude nahrávat. Když tak, to bude na hovno, ještě to nebude nahrávat. Tak, ale my už tady máme nějaké questy. A jdeme si to splnit Morden Illness. A jinak teda pevně doufám, že vám nevadí, že hraju i s Iceu, i s Twinstaru, konkrétně s Artemisu, chtěl jsem to takhle hezky zkombinovat. Protože tady na Iceu, nebojte se, budu tady nahrávat dál, vlastně jsem se proto aj rozhodl. Protože prostě chci, mám tady hodně svých postavy, takže tady mám Heirloomy, jak vidíte, všechny možné. To na Twinstaru nemám, tam jich mám jenom pár a to ještě je pár blbejch. Jenom těch z Votlku. Protože jsem pak už nehrál. Jupi, tak. Máme zabíjet tady ty dráči. Jsou to dráčci o dragonky, tak to asi dráčci budou. Tak. Jinak teda mám trošku restet a trošku dost, bych řekl, protože jsem byl u Inkeepera. A vím, že je to marný, ale mohl bych zkusit lognout, protože když jsem, počkej, tady jsem zkoušel logovat ten Dungeon Finder. Tak, tam byl jenom tank a já. Protože se fakt nedivím, když je tak brzo ráno, že ty lidi moc nechcou, no. Se jim upřímně fakt nedivím. Hele, čeká se na heala. Tak bychom si mohli na to počkat, na toho heala. I když teda jsem chtěl dneska standardní čas, tak kdyby se zadařilo, tak bychom mohli udělat zase další díl. Ježíš, jo, teďkon se mi to tady totálně zabugovalo, jak jste mohli vidět. Mohli bychom udělat i další díl, kdyby se začal ten nunk. Já se na to rád počkám, uvidíme. Nemám s tím tady dobré zkušenosti, ale třeba se to fakt bude, bylo by to super, jíle chybí už jenom. Tak, máme tady zabité, už se nám zbývají jenom 4 ty dráčci. Já se musím kouknout, jestli tady ještě někde nejsou. Kde máš všude být? Jenom tady, co? Tak, už je jinak teda už se dost těším na level 40 na Mounta, protože vlastně bude mnohem rychlejší. I když ten 60%, co mám momentálně, taky zatím stačí, ale co? Lepší je mít rychlejší, ne? Si myslím. Tak, dobrý, tam vidím dalšího dráčka, tak ho půjdeme zabít, kill him. Tak. Pokud budeme využívat jen 3, ten je funk nechci. Tak, tady další, to jsem mi nemusel nasazovat Mountíka. Tak, snad stihnu ten steady, no, stihl jsem to, jakž tak. Tak, a ještě dva, takže tenhle ještě. Čeká, tady je, paráda, tady je. Tak, uvidím se na ní Hunter's Mark. A ještě nám zbývá jeden, tak doufám, že jo, tady je super. Tak, poslední dráček. Tak, paráda. Máme tady ještě jeden quest. Portal Sealed, nevím o co jde, ale až budem tam, tak se možná kouknu. Já kouknu na ten dungeon, chybí furt ten healer. Co by se mohlo jít, už natáčím teda 4,5 minuty zhruba. Není to vždycky úplně přesný, vždycky to berte trošku s rezervou. Takže, něco tady mám udělat, to je mi jasný.
portál si, tak, a tady prostě, hele, prosím tě, nechoď po mně. Prosím tě, tak. Zkusím ten questitem. Hustý. Quest kompletní, paráda. Jdeme to odevzdat. Nečekal jsem, že to bude až tak jednoduchý. Ale paráda. Ten dungeon nevypadá dobře. Nebo vypadá, ale... občas ty hledáte jenom jednoho heala nebo tanka třeba... Já nevím... Půl hodiny. Samozřejmě... Neříkejte mi prosím vás, no tak zloký dungeon a pak to nahrávej až budeš mít dungeon, tak to dělají ostatní let's playeri. To já bych samozřejmě udělal mohli, jo. Ale já jsem domluvený za chvilku s tím Hunterovičem, že půjdem nahrávat. A nemůžu prostě si dovolit tady teďka do 11 čekat na dungeon. Takže prostě buď se půjde, nebo ne, nebo budem také dál XP, tak jsme XP doposavat. No, takže asi tak, no. Tak, už tam za chvilku budem. Tak prosím tě ty, nech mi po nás, oule. Oule po nás. Už po nás nejde, po nás je zase tady ta trubka. Ty jo, kde jsou ty quest? Neříkej mi, že někdo teďko... Ty jo, málo lidí hraje. A tak ono je ráno, všichni ještě spí o prázdninách, že? Čeká, to se mi nějak nezdá, ty questy. Jo, až jo, tamhle, dobrý, tak už jdu, tak už valím, už na ně valím. Jinak teda, mám už duály, že jo? No, jakože mám, ale ještě jsem si ani nevycvičil, to jsem měl 37, ježiš, já jsem línej. To jsem celý já, no. Tak, je toho, tohle lepší, to se nám bude hodit pěkný vajstík, díky. Co si tady vememe za questík? Tyjo. Ta stavka je normálně lepší. No paráda. Tak to jsem rád, protože teď jsme získali dvě dobré věci, hned si je nasadím. Stavka sice má o jedno míň agilitu, ale víc tý stamky. Ale vypadá teda pěkně hnusně. A pak ještě Weist. Tak, super. Super, to co nepotřebuju prodám, protože opravdu mého místa v baglu je neskutečně málo. Tak, Light Feather, to se zatím necháme. Tak, ono moc není co prodat, protože látky pak chci prodat na aukci. Tohle prodám na aukci, až někdy se dostanu do Orgrimmaru, asi na levelu 40, no. Mám tam Hearthstone? Jo, Valley of Strength, no dobrý, tam už Hearthstone mám. Tak, a teď musím dojít až sem dolů. No tyjo, to bude ale dlouhá cesta. Tam se mě teda moc nechce. Tak, co ten dunk? Tak to se bojím, že se zase nepůjde, no. Natáčím 8 minut. Tak, když se koukneme nahu, tak jaký tam by tam mohly být levely? Vážně nevím, prostě, to je random, no. Máme si 35 a 45. Je, yeah, tyjo, tenhle oul nás tady zpomalil. Oh. Oni tady jsou RFK. Jeden, dva, tři lidi jsou RFK. To je trošku divný, že jsou jen tři. Tři lidi jsme ve Feralasu. Paráda. Ale důk nikdo nejde. Ale není tu až tak málo lidí healer. Třeba tady ten priest by mohl se hognout. I když 37, nevím. Nebo třeba druhý, ty si má healovací talenty, nebo tenhle priest by mohl. I když máte jo, i když by měl shadow talenty, tak to prostě uhýluje, protože to na těch levelech je to úplně jedno. Ježiš, já jsem teďko nešel, no super, jsem chtěl zabít čas a přitom ani nejdu. Jsem prostě dobrý, no. Ach jo. Tak. Vendor, co nám prodáváš? Hele, ty prosím tě, oule, po nás nechoď. Tyjo, tady jsem naposledy expel... na votlku. Před pár lety, Variora. Ale ten Feralas vypadal trošku jinak. Připadá mně, že byl takový tmavší, ale on možná třeba bude. Až jakože v těch dalších částích. Nevím, no, máme už 37,5. Takže docela rychle expíme, no. Záleží, jak se to vezme, no, jako pomalu expíme. 31 dílů.
Dungeon! Zkusíme Enter, prosím, damageři, přijmi to. Co to bylo za zvuk? Dungeon! Co to je, co to je, toto za dungeon? Co to je za dungeon? Hele, máme 9, 10 minut, já si dám lomeno reload, abych ty hráče viděl. To je, myslím, ten Uldaman, ne? Já si myslím, že je to Uldaman, ale nejsem si tím vůbec jistý. A doufám, že teď nepolívujou, jak jsem dal ten reload. Prosím, tyjo, to by bylo super, kdyby se ten dungeon fakt šel. Tak, chvilka napětí, FPSka běhají na malinkých čísilkách, zdravím. Taky zdravím. Pozdravíme. Ahoj. Tak. A questy, jsou tu questy? Tady nejsou questy. Tak nevadí, nemáme to questy. A máme tu už elitku, tyjo, level 40, oh shit, to nebude jen tak, to nebude jen tak. Ale jsem strašně rád, že jdem dům, oh, prosím tě, přeagruj to, přeagruj si to. Ty prosím tě, přeagruj to. Hej. Prosím tě, nagruj si to, vole. Tak, paráda. Tak, dobrý, teď jsem trošku to, co? Jsem prostě celý jáno. Hele, já bych tady chtěl ale ty questy, kurňa. Já chci questy. White man, to je náš tank, no nevadí. Já chci questy, dejte mi questy. Kdo tady healuje? Holina. Tak ale běž, ať nám video netrvá 45 minut. Šup. Běž, utíkej, tanku. Wow. Šup. Tak, zapneme si ten damage meter. Dáme si current nebo overall. Jo, current si necháme. Necháme si takhle. Tak po čem jde tank, potom půjdu já, protože fakt jo. No a už zase vzpomín to jde. Kurňa teda. Přeber si to, vole. No, tyjo, tohle je tank. Tyjo, tohle je fakt. Tyjo, ring, nechci. Tyjo. Co tohle to je, kurňa, za tanka, mě prosím vás řekněte. Jo, taky bych mohl po těch mobkách, co jde von, já jsem úplný kokot. Ty ve, ne, tank umře, tank umře, tank umře, tank umře, tank umře, pojď, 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 to dáme. Pojď, já zpomalím, pojď, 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 to dáme. Tak, pojď. Solíčko, pojď, to my tohle to umíme, to solíčko, že jo. Oh shit, a už zase lívujou, shit. Shit, shit. Tak, tohle, co to je? Nechceme? Oh shit, prosím tě, tak, pojď. A je mrtvej. No jo. I když je to tank docela neschopný. Tak snad, jo, bychom to mohli nějak dojít. Ty vole. Mně řekněte, co to je tady za lidi na ty dungy. To vážně nechápu toto. Neříkejte, že se nenajde jeden damager. Tak půjdeme ve čtyřech, no a mně je to docela jako jedno, ale... Tak. Jako začátek nic moc. Nevím ani, jestli je to nějaký třeba jako Uldaman, nějaká část, nebo... Je to Uldaman, je to Uldaman. Jo, a nejsme úplně od začátku. Tady to bude asi nějaká ta část. Yes. Specific. Ty vole. Hide. Uldaman. Aha. A to tohle to je fakt začátek, jo. No. To se mi nějak nezdá. Vem si sednout na židličku. Jo, aha, tady ani nejde už sedět. Jo, oni to možná nemůžou najít. Tekura, za mnou pojď. Aha. No. Tak já to vidím tak, že opět jsme nezašli dungeon, ačkoliv jsme proto dělali všechno, co jsme mohli. Bohužel, naschranou. Random classic. Tak. Dělali jsme proto všechno, co jsme, bylo, co bylo v našich silách. Já jsem se opravdu snažil, ale nevím. Já už to nějak neřeším, už si z toho nedělám hlavu. Akorát nás to zdrželo v expení, ale což, musíme překonat všechny překážky, přes které se dostaneme, protože
Přece nejsme žádný poseroutky. A kurňa, kam to jdu? Co se to... Proč jdu zas nahoru, kurňa? Tak, vidíte, měli jsme tady největší damage jednoznačně. Všichni byli prostě úplně hlovky. Tak, hele, a teď už chybí jenom jeden damager. LOL. Tak to se stává hodně málo, když je chybí jenom damager. Chvěte, já ten teďka kouknu. Jo, dobrý. Dobrý, dobrý. Tak, splníme, teda splníme. Vememe questy. Oh, one handka. Be good, budu dobrý, nebo i budu dobrý. Tak. Tak, tady to odevzdám a tady pak si budu plnit ty další questy. Tyjo, tady je to pěkný v tom Ferlasu, tady se mi opravdu líbí, jsem rád, že jsem to šel expit. Tak, a že chybí damage, tyjo. Jestli to jsou stejný levely, specific. Tak by to mělo být 35 plus, já napíšu. DMG, join, RDF, 35 plus, tak. A uvidíme, jestli někdo se nepřidá. I když už natáčím dost dlouho, já bych to nerad zase pokoušel. Nerad natáčím na těch 30 minut, pak už je to otravný. Ach jo, že jsem to psal. Kde je ten quest? Tady. Ježíš, to je questu, kruci. Počkej, prosím tě. Já si naberu questy, hned ti ten dunk logru. Tak. Oh, co to je zase za dunk? Razorfen Crawl. Questy. Tak, dáme lomeno reload. S tím, že nahrávám zhruba už tak 15-16 minut. Ty reloady jsou tady nezbytný na ISU, protože pak nevidíte ty hráče. A vlastně ani když třeba vám něco padne, tak jakože prostě se to totálně zabuguje celý. A ani nevím, komu pak ta věc padne, když prostě si nedáte ten reload. Tak. Ty jo, úplně jiný lidi, co tak koukám. Paráda. Tak, já tady mám ten multishot. Takže paráda v tom, že budu plošnit. Že nebudu házet jenom na jeden target. Ježíš, já jsem furt zvyklý dávat ten konkluziv a on tady je úplně zbytečný, co? Tak furt má největší damage. Super. To je prostě nejmít největší damage tady. Tak, výborně, výborně, je to tam. Tak, mohl bych peta. Kde je pet? Bože, ten pet jsem nějak... Co se myslím stalo, kruci, s tím petem? Tak, musíme na multinu, tak, nádhera. Ty, co se mi stalo s tím petem, že se nějak zabugoval, nebo co ty vole? Kurňa, to jsem nechtěl, musím házet multiny tady. Tady to není jen tak. Tak, a co máme dělat v těch questech, by mě zajímalo. Máme něco sbírat? Tak, multinu, já bych si tu multinu měl někam minout, já to tady klikám jako úplně vůl, ale furt mám největší damage. Což je paráda. Ježíš, já jsem tyho fakt, já furt jsem zvyklý klikat ten debilní konkluziv na to zpomalování, tady to je úplně zbytečný. No zase jsem to dal, tyjo. Ach jo, ach jo. Mail nechceme, dáme greet, ještě bychom to někde prodali. Tak, opět jsem zapomněl zapnout stopky. Tyjo, to vypadá, že poprvé snad zajdem dunk v historii těchto let's playů, ne? Počkej, proč mám kombat? Call pet, dismiss pet. Dismiss pet. Tak, call pet. Tak, dobrý, už je tady. Tam je on na defensiv. Pete go, a se tady hodím dvě multiny. Tak, a už po mně všichni jdou, no to je jasný, protože to asi ještě neměl naagrovaný. A to je tank vypadá, že je schopnější, protože aspoň se jako snaží to agrovat. A tamten předtím to bylo hrůza, jo. Nechci nic mít, ale... Chci být nějaký jako... Zlej, ale fakt, že jo, nic moc, ten tank předtím. Tady ten už je lepší. A co to je? To je VAR? No jo, VAR. VAR, to je kvalitka. VAR. Furt se držím v té damage.
Mail. Nechci. Jen doufám, že ten dunk se půjde rychle, protože já bych tady nerad strávil mládí. Jsou to level 34, takže tak jako akorát, žádný, že bychom misovali extra. Tak, parádička. Docela super. Tenhle dunk, tyjo, vypadá, že ty lidi fakt budou tady docela jako taký pohodový borci. No stres. Pohoda, jdeme si dál pro XP. Tady má i borec Heirloom, my myslím. Jo. Takže fakt pohodička, tyjo, fakt pohoda. Tak, dáme další steady shoty. A to tady teďkom klikám, protože já vůbec nejsem zvyklý teďkom vůbec chodit ty dungy. Ale furt mám jakože největší damage. Current fight nebo current fight si dáme. Oh shit. Oh shit, je to agruje jako prase, co? Help, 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 já jsem kokot, já vám to agruju. Počkej, tak on... Ty ne, kdo to tankuje? Ten Warrior? Jo, Warrior, dobrý. Dobrý, tankuje to Warrior, paráda. Já jsem myslel jako, že tady ten vlezl do formy. Tak nějaký. Ten nemá Heirloom, ale většina věcí kluťácky. Tak a co máme dělat v těch questech, krucinál? Krucinál. Manaburn, já ti dám manaburn, až se z toho zmanaburnuješ. Tak, kde už je nějaký boss? Já bych rád bosse. Tak, furt se v damage držím. Jako na prvním místě, což je super. Tak. Teď teda vůbec, protože jsem házal jenom debilní stery. Fakt, že by to chtělo si to bindnout toto, protože to je úplně na nic. A co mám, že pofrkuju, mám furt tu rýmu, ale já to mám spíš alergickou, jo. Že já jsem alergický na prach a na to, na pily, na, prostě v létě mě to dělá strašný problémy. Ty jo, já jsem si nezapnul ty stopky, já jsem fakt takovej vůlu, to už se není možný toto ani. Ach jo. Kde je boss? Tohle je boss, nebo co? Aha, OK. Tak, reedy. Tyjo, počkat, oni tady všichni pasují a za chvilku nebudu mít... No, ne, pohoda. Fakt, jo, vůbec nevím, jak dlouho teď už nahrávám. No. Já myslím, počkejte, já to zjistím podle jednoho programku. Počkat, tady nenahrávám zvuk. Počkat. Já se teďka omlouvám, ale já... Fraps. Já nevím, jestli nahrávám zvuk. Jo, nahrávám zvuk. Teprve 23 minut let's play? Nebo míň ještě? Ty vole. To jsem čekal, že bude teda víc. Jo. Tak to je paráda, tak to je super. Tak to je super, teď se omlouvám, že jsem teda dávám tady do toho tak jako... Že jsem vám tady nic nepovídal, ale... Já jsem tyho čekal, že tyho fakt... Že natáčím míň, tyjo, teda díl, jsem si, že už to bude tak... Já nevím, 40 minut, a ne 20, to je super, tyjo, fakt super, jsem se ho rád. Fakt super, jsem moc rád. Pá parádička. Tak. A to byl nějaký boss. Aha. Takže klotový ty o takový luxusní klotový věci. Ale lidi třeba mají obě heirloomy, jo, prostě. Počkej, když dám disenchant, tak mi to dá ty. Já to budu greedovat. Tak, greedu. Fuj, tak, co ještě mám před sebou? Tyhle bosíky, tohodle, a co tady ještě máme za questy? RFK, test completed. Jo, tak žádný sbírání kytiček nebo nic. Ty jo, nevím, jestli teďkon slyšíte, ale venku někdo něco jak když hřeže. Ty vole. Těm lidem už hrabe. Jako bydlím v paneláku,
Prostě jenom něco řeše před barákem, ty vole. Já se s vámi kouknu. Jo, aha, tak jsem debil já, oni sekají trávu. Tak se omlouvám, že jsem někomu nadala. Neprávem. Oh shit. Tak, nádhera. No na dva targety je to úplně zbytečný používat. Healing Ward. Tak, pojď zabho. Tak. Ježíš, prosím tě, nedávej doč, ty vole. Štít, nechceme. Tak, šup. A tady budeme házet jenom multiáky, že se to vyplatí. Budeme házet steadyshoty a multiáky. Tak, paráda. To trošku klikám, ale ono v dungách je to celkem jedno, bych řekl. Tak. No, já bych řekl, že se nám daří. A to fakt poprvé v historii snad tady tohle mého letsplayování. Se nám fakt podařilo se zajít pořádný dunk. Teda nechci to zakřiknout, jo, ale bych zatím je to fakt dobrý, se mně to líbí. Tak, parádička. Kolik to stojí? Jenom 40 fokusů? Jenom. No, tak, dalšího máme splněný. Hele, tuhle. Ty vole, to musím mít! What? What? Oni padly dvě? Tak počkej, aspoň jednu. Jo, tu druhou už nechci. Oh, nice. Tak ta je luxusní. Ne, že by teda vypadala hezky, ale ty, ty staty, to je přesně pro mě. Yes. Tak konečně něco dobrýho. Ty jo, furt level 37, no snad věk s těma. Ne, já se omlouvám, teď se sebe dělám debila. Těma questama doufám, já jsem si nemůžu na toto, tak jsem tady kecal sračky. Tak, naagruj to, já dám multishotku. Naagruj to, vole. Tak, sedu na tebe, teď jsem všechny naagroval já. Oh, nice. Jsou mrtví ještě ne. Tak, pojď Pete. Tak, parádička. To je paráda, tak rád chodím ty dungy. Takový odreagování se, jako za damagera. Tak nechcu, nechcu říkám. A tohle taky nechcu. CG, CG, co CG, někdo udělal level? Tak CG. CG, bro. Tak. Teď vidíte jednoznačně největší damage, prostě já jsem mu dal za 2000. Denisi, už budeš mít rychlého mounta. No tady vypadá, že se borci znají. A miluju tu multishotku, to je tak pěkná střela. Aha, on tam byl jenom jeden target, to všechno byly totemy, kurva. No tak nic. Tak, tohle nepotřebuju. Tak, hele, česta, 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 česta. Česta! No jo, no. No jo, no. Nemůžete ho čekat, co se chcete. Je, yeah, já zase nechci do toho mikráku šumět jak vůl, a když jsem se koukal zpětně na HP, tak já do toho furt šumím, jak to mě sere. Tak. Tady šoty furt si držíme na první příčce, což je úplně paráda. Hele, on tady ještě někdo je? Tak. Ne, tak teď jsme první, ten nás přebyl dokonce tak. Hele, bou. 23 damage horší jak můj a nemám už ani místo, takže. Tak dneska jsem se tak radoval ze stavky a tady nám padla mnohem lepší věc. No tak jo. No, tak já teď nevím, co vyhodím. Když tak, když mi něco padne. Takže dneska to bude opět delší díl. Protože chci si zajít ten dunk a jak vy víte, jistě tady na tomhle serveru, nebo spíš v našich let's playch je to ojedinělé. Ještě mi ani nepsal Hunterovič, takže pohoda. Takže ještě ani nechci jít natáčet, takže já mám ještě furt čas. Akorát mně jde o to, že nemám rád, když jsou ty let's playe prostě dlouhý, protože... Aha, tak už mě píše. Tak jsem to hezky zakřik, ale... Já mám rád, jsou ty let's play moc dlouhý, protože pak to aj člověka nudí, no, už mě píše. Tak já mu jen odepíšu. Tak.
Nevím, jak dlouho to tady ještě bude trvat. Krau, jau, nebo co to je? Kraul bat, aha, kraul bet. Steady shotka, jupi, steady shot. Tak, paráda. Tady mají tohle. Zlého pána. Teda on to není pán, on je to nějaký upír. Upír to asi nebude. Ty jo, možná slyšíte tady ty zvuky ze Skypeu, co jsem doufám, že ne. A i kdyby jo, tak sorry. Kdyby jo, tak se omlouvám. Hele, co to je? Co nám to padlo? Mejska, nechceme. Tak, zadek. To je náš tank, zadek. Zadek, to je dobrý jméno. Jo, tak mám vás pozdravovat do videa. Hunterovič zdraví všechny. Já za chvilku s ním půjdu natáčet, až tady to dotočíme. On je určitě rád, doufám, že se bude koukat, doufám, že teď bude rád. Tak jsem ho pozdravil do videa. Za chvilku si můžete těšit. No za chvilku, no to nebude za chvilku, no pro mě je to za chvilku, ale pro vás to bude možná za pár dní nebo před pár dnama. Protože já nevím, jak to na to YouTube chci dávat, protože na, vyjdu na tu dovolenou. 27. července. Takže tak. Hele, jo, tady jsou. Já jsem si říkal, kde jsou kruci. Hunter's Mark, Pet, OK. Tak když tak, kdybyste měli na ty dungy lepší rotaci, tak mi napište, protože já v tomhle jsem fakt docela amatér. Nevím, jestli ta multishotka je úplně jako výhodná. Ježi, že jsem to použil na single target. Ale furt mám jako největší damage, no, tak já nevím. Stamina 11. Staminy. Paráda. Nech potřebujeme. Já mu odepíšu, že budu pozdravovat. Tak, už jsem mu napsal, že budu pozdravovat. Tak, tady mám nějakého bose. Oh, Hunter's Mark. Tenhle bufík. A jedeme, jedem do toho. Ne, já jsem mu zaspomal. A jedem. Jedem. To bylo power, viděli jste to. Tak, one hand daggerka, stamina intellect. Tak to ne, to není nic pro mě. Nemám z něho co vybírat, nemám. Tak. Kolik ještě zbývá bossů? Už jen dva? Ty jo, my to možná fakt dojdem, ten dunk. Zdráme, zdráme, jsem rychlejší jak vy. Aha. Tak, a teď jsem napuloval. Oh, som rebel. Napuloval jsem to. Hele, ty jo, quest item. Honem, něco vyhodit. Mám něco vyhodit, co vyhodím? Malachit. Jo, mám splněný quest! Haha! To jsem vůbec nečekal. Díky, díky lidi, díky lidi. Ježíš, prosím tě, ty přeber ho, přeagruj si ho. Tak, paráda. Další, pojď, pojď ty, šmudlo. Tak, ale my jdem asi blbě, ne, nejdem blbě, jdem dobře. Tak běž tanku, já už to chci mít za sebou. Možná uděláme, no, určitě uděláme dneska level. Tak, paráda. Ten explosiv je opravdu OP jako prase. F1. Shit. Down. Tak. A hodíme tam mulťáky. Tak. Na tohle hodíme explo. Ale ještě nemám ani fokus na explozivku, tak to na to sedu. Tak. Jo, furt se držím v té damage, já to nesleduju průběžně, ale vždycky, když se kouknu, tak jsem v té damage nej. Nechci se tady jako nějak chlubit extra, ale budu. Protože jsem nej. Hehehe. A tohle to prosím vás berte s nadhledem, to já to vůbec nemyslím vážně. Ty jo, a zase, ty to mě tam dělají bordel, že si myslím, že je tam mobek jak svině a oni tam jsou dva. Krucinál. Tak. Tady další. Pete, taky běž po něm. Tak, mohl bych se s těma dunkama víc žít, protože tady to hraju tak nějak jako blbě docela. Hele, není tady něco na quest? Agate, stamina? Mám lepší, mám lepší. Bohužel. No, i když ne o moc, ale jo, mám. Hele, tady se budou ty odezdávat questy. O, a jeden quest. Complete.
Tak, přijmeme. Tohle není ještě last, že jo? No to není ani boss, toto. OK. Oh shit, to byl boss? Yes, máme level 38. Paráda. A já jsem ten quest nepřijmu, děláte si hned. Dobrý, přijmu. To nechci. Tak a honem... Čeká, honem out of dungeon. To dungeon. Questy. Questy. Tak, complete. Není to, teda za to není nic moc. Ani věci za to nemáme. Ježíš, já jsem takovej vůl, já musím jít na konci dungu a vzít mu srdce, doufám, že to stihnu. Tak to nestíhám, to jsem vůl, to jsem dostal. Já jsem vůl a mám vzít srdce. No třeba ještě stihnu podle mapky. No tak to nevím. Zkusím to. Honem, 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 mezi tím se kouknu dlouho nahrávám. Oh shit, už skoro 40 minut, tak to je moc. No, je mi jasný, že tu zbydu poslední. Co se dá hold dělat? Ty jo, doufám, že to stihnu. Asi nestihnu, co? Kurně, já jsem takový vůl a vždycky udělám takový unáhlený závěry. Ach jo, honem, honem, hantře, honem, honem, hantře. Tady dva se o něco snaží, ještě. Nevím no, uvidíme, jestli to stihnu. Doufám, že jo teda, protože... O kurňa, tady asi ne. Tudy ne, tudy ne. Ne, on jde po mně. Ne, dobrý, nejde po mně. Ježíš, ne, tam nejdu, tam ne. Tudy, tudy, honem, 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 já to chci stihnout. Víte, co za to expo, nějaký pěkný věci jsem se koukal, že za to ISO. Tak, kam až mám dojít? O, až tak daleko, kurňam, kurňamix. Tak omlouvám se, že tenhle díl je opět dlouhý, ale zase jste viděli dungeon. Tak pokud ještě to tady projdu celý a získám to jeho srdce, tak ještě uvidíte možná, no level už, ne, to level už neuvidíte, ani kdybyste se z toho měli zbláznit. Já to možná aj stihnu, protože tady ty tady furt jsou furt, ne, tak to nejsou mobky. No tak nic. No, tak to možná asi nestihnu. Honem, honem. Run, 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 běž, foreste, utíkej, utíkej. Ty, tady už nejsou žádný mobky, to mě úplně znervo... Jo, tady jsou mobky. Mobky, hele. Oh. Prachy. Tak, honem, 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 je tady, je tady, je tady, je tady, je tady, je tady. Je tady, yes, yes. Yeah, tady k státu, ty importe, udělám to. Cože? Vůbec nevím, co po mně chce, ale kouknu se. Wow. Wow. No, i když. No. Vemu ho. Aha, inventář je plný. Kurňa. Vyberu tady ty silkloty, dám pryč. Prosím tě, silkloty. Silkloty. Já nechci. Tak, tohle. Tak. A teď místo jakýho ringu to dám. Místo tohohle asi, jo. Protože já nepotřebuji strange. Jo. Nebo strength, já nevím, jak se tomu přesně nadává. Hele, a tady byl ještě jeden dunk někde. Teda dunk, quest. Tady se to dá projít? Ne, nedá. Kde jsou ty borci? Oni ještě plní ten quest? Jako sorry hoši, ale tam já už nejdu. Sorry, tam já už jdu. Takže jo, out of dungeon. Leave party. Tak udělali jsme jenom level 38, což myslím si, že stačí. Na naše expící poměry je to akorát až na to, že jsme šli teda dlouho. Že už je to asi těch 40 minut zhruba. Ty vole, to jsou luxusní věci. V obě. No. Tak. Tento díl je již u konce a doufám, že se vám líbil. Čekalo na nás spoustu nástrah v dungeonu, nakonec jsme ho dali. Prvně jsme šli dungeon, kde byl debil, neschopný tank, ale všichni polívovali, ale teď jsme zašli kvalitní dungeon, za což jsem strašně moc rád. Jestli někdo z těch lidí se třeba koukal na nás, že ten dungeon jakože pochybuju, tak vám děkuju moc.
Ten druhý byl fakt super, a jestli se vám video líbilo, tak rozhodně zanechte like, protože to budu fakt rád, vidím, čím z lajku, tím víc budu nadšený. A taky určitě nějaký pěkný komentář, napište se vám videjku líbilo a určitě i odebírejte. Budu se těšit na další videa s vámi, takže čau čau.